se mi říct, cymbálem to začalo, cymbálem to končí. A já jsem byl na zahrajovacím koncertu tohoto festivalu a tam ten cymbál byl. Já jsem si říkal, já jsem se cymbál v životě jako naživo neviděl. Takže teďka během měsíce ho uvidím dvakrát a musím říct, že se mi hodně líbí. Nebudu to zdržovat, Pepa tady má určitě připravenou lepší řeč, než já takový speaker nejsem. Chtěl bych vám popřát krásný zážitek, krásný večer a dneska. Milé dámy, vážení pánové, ode mě krásný dobrý večer. Já musím říct všechny ty formality, omlouvám se, ale ono to není jenom jako formalita, ono je to vlastně celkem důležité. 25. ročník hudebního festivalu pořádá Kulturní centrum Česká Třebová, město Česká Třebová a obec Příbram. Za finančního přispění, a to je právě to důležité, Pardubického kraje a Ministerstva kultury České republiky pod záštitou pana hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického, pana ministra kultury České republiky Martina Baxy a pana starosty Zdeňka Řeháka. A letošní ročník je velmi speciální v tom, že se letos sešlo spousta výročí. Krom toho, že náš festival má čtvrtstoletí, tak navíc slavíme 190 let od narození místního rodáka Antonína Benevice, 180 let sborového zpěvu České Třebové, 100 let sníženého pěveckého sboru Bendl, zároveň 100 let od narození Františka Kajetána Zedníka, našeho kooptovaného českocebováka, byť není rodákem z našeho města, ale celý život v České Třebové působil, komponoval a hlavně učil naši mládež. A to nejenom na nástroje, ale taky třeba zpívat. Konec konců náš sbor Kajetánek se jmenuje právě po něm. Zároveň jsme v loni, pravda, oslavili 55. komorního orchestru Jaroslava Kociana, který ale každoročně vystupuje na našem festivalu. A je to také 20 let od čestného občanství právě F.K. Zedníka jako čestného občana České Třebové. Toto je 7. koncert letošního ročníku, koncert závěrečný. Už se stalo tradicí, že právě v místě rodiště Antonína Benevice. Už se stalo tradicí, že vystupuje náš sbor Bendl a jeho hosté. A letos si za hosty, a já to musím přečíst, pardon, vybrali folklorní soubor Spinek z Vnorov a cymbalovou muziku. Tak vám udělám. Tradice účastí našeho sboru už je dlouhá, ale účast dnešního hosta, kterým je folklorní sbor Spinek z Vnorova a cymbalová muzika Růža, bude novinkou, která tu ještě nebyla. Moc se na ně těší. Navíc, to už taky bylo zmíněno, nevím, jestli to byl dramaturgický záměr, ale jak to začalo, tak to i skončí s cymbálem. Jak jsem už řekla, dnes zmíním několik jubilejí. První souvisí se sborovým zpíváním, které má v našem městě již 180 letou tradici, a náš sbor je s touto tradicí úzce svázán. Letos jsme oslavili 100 let své existence a rádi bychom vás tímto pozvali na náš jubilejní koncert, který se uskuteční 26. září v malé scéně České Třebové. Go!
cântate prin muzica. Gloria magnifica, magnificată prin muzica. Unde core t'amore, cum splendore, cum ardore, cum vigore, cum calore, voce cantate melodica. Unde core t'amore, cum splendore, cum ardore, cum vigore, voce cantate melodica. Gloria mirifica, magnificate in musica. Gloria mirifica, magnificate in musica. Oh,
si s dovolením také vezmu na chvilku slovo. Předcházející skladbou jsme připomněli významného hudebního skladatele sbormistra Pereckého sboru Bendl, mimo jiné, pana Františka Kajtana Zedínka. My tady máme ale ještě jednu osobu, které bychom chtěli moc poděkovat. Je to osoba, která tady sedí mezi vámi v sále. Je to členka našeho pěveckého sboru, která ve sboru působí od roku, a to se nepletu, 1946. A mám přislíbeno, že i na tom koncertu ke stému výročí v září si stává nejméně jednu skladbu zazpívat. Takže váš následující potles bude patřit paní Elišce Patouškové. Zpívat jako u kalabavku své dceři Elišce. Ale myslím si, že jej vůbec nebude vadit, když dneska to bude ne pro Elišku dceru, ale pro Elišku kolegyni ze sboru. Děkuju, ale to je hodně.
Thank you.
jménem všech členů folklorního souboru Spinek poděkovala smíšenému Bendlovu pěveckému sboru za pozvání sem k vám do Příbratu. Ráda bych vám několika slovy představila nás i naši obec a začneme naší obcí. Městečko nebo obec Vnorový, ale pravověrný obyvatel našej obce řekne jenom z Vnorový. Je to historicky dané podle starého původního názvu. Leží v samém srdci moravského Slovácka mezi městy Strážnice a Veselí nad Moravou. Folklorní soubor Spinek započal svou činnost v roce 1988 a v současnosti vyvíjí činnost pouze ženský a mužský sbor. Naše spolupráce je dost provázaná, ale vystupujeme i jako dvě oddělené složky. Ve své tvorbě představujeme lidové zvyky a obyčeje folklorní oblasti Strážnického Dolňácka. Vystupujeme v původních norovských nebo z norovských krojích. V naší obci pořádáme fašankové obchůzky, tematické večery, setkání mužských a ženských sborů nebo pravidelné vánoční koncerty.
stokrát za něho. Dobře žijem, dobře pijem, dobře. Píme, chlapci, píme, píme.
Ondra Slavík.
pěkně dojde, co je dědečka motorí, pěkně dojde, co je dědečka motorí.
boja pro Boha živého. Na nebe, co pojest, na nebe, co pojest, něco váženého, něco váženého. A co bych ti dala, hledá tu palicu. A co bych ti dala, hledá tu palicu. Podívaj se na ňu, podívaj se na ňu, leží pod hlavicu, leží pod hlavicu. Podívaj se na ňu, podívaj se na ňu, leží pod hlavicu, leží pod hlavicu.
Yeah.